Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Dobrý den, Marta Kozdas vás zdraví z Národního pedagogického institutu u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání. Dnešní díl je netradiční, a to mimořádně aktuálním tématem a také počtem hostů. Vítám paní ředitelku, paní magistru Pavlu Kubíčkovou z pedagogicko-psychologické poradny pro Prahu 10. Dobrý den. Ředitele Velišské základní školy Bodláka a Pampelišky, pana magistra Jana Jiterského. Dobrý den. A za ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, pana magistra Jaroslava Faltýna, který řídí odbor základního vzdělávání. Dobrý den. A taková informace pro naše posluchače. Máme roušky, udržujeme hygienická opatření, takže možná nikdy nám nebude úplně rozumět, ale věřím, že s tím si poradíme. Mnozí ředitelé a učitelé v těchto dnech řeší, jaké změny v realizaci pedagogických intervencí ve své škole od 1. února nastaví. Tento den totiž vstoupí v účinnost novela vyhlášky o vzdělávání žáků se speciálními vzdělávacími potřebami a žáků nadaných a novela nařízení vlády o stanovení rozsahu přímé pedagogické činnosti pedagogických pracovníků. O co tedy jde? Doposud byla pedagogická intervence často označována někdy mylně jako doučování, poskytovaná jako podpůrné opatření druhého a vyššího stupně. Nově bude podpůrným opatřením prvního stupně na základě rozhodnutí ředitele školy či na doporučení poradenského zařízení. Rozhodnutí o poskytování této formy podpory konkrétnímu dítěti, tedy nově bude v rukou i ředitelů škol. Poskytuje-li pedagogický pracovník intervenci jako podpůrné opatření, týdenní rozsah přímé pedagogické činnosti se mu zvyšuje o hodinu. Tedy například učitel na základní škole týdně odučí při plném úvazku nikoli 22 hodin, jako doposud, ale 23. Můžete mi více objasnit tyto změny, případně mě opravit, co jsem řekla o změně legislativy? My se určitě dostaneme ke všem podrobnostem. Já si myslím, že na začátek je důležité říct, jaký má celá ta úprava smysl. Aby byla pochopena a aby bylo zřejmé, že ta úprava má jít naproti zejména potřebám dětí a žáků, že ta úprava má zvýšit flexibilitu poskytování toho podpůrného opatření, kdy ten dosavadní stav znamenal, že pokud dítě mělo potřebu pedagogické intervence, tak muselo do školského poradenského zařízení. Školská poradenská zařízení jsou situace, kdy samozřejmě počet dětí se speciálními vzdělávacími potřebami narůstá a jsou velmi vytížená. Docházelo k tomu, že bylo potřeba čekat na vyšetření, což je pochopitelné, protože ty harmonogramy a počty klientů jsou velmi plné, klientů je mnoho. A také samozřejmě potom školské poradenské zařízení má nějakou lhůtu na vypracování doporučení. A potom je potřeba ještě doporučení samozřejmě docela složitým způsobem administrovat jak na straně školského poradenského zařízení, tak potom dále jsou poskytování potom té podpory potřeba informované souhlasy rodičů. A když nasčítáte všechny ty časové lhůty za celý ten proces, tak zjistíte, že dítě, které potřebuje podporu v tu danou chvíli, kdy potřebuje zlepšit výsledky vzdělávání, kdy potřebuje podpořit v nějakém zlepšení stylu učení, dorovnat nějaké nedostatky plynoucí z nějaké životní změny, třeba v rodině nebo ze zdravotního stavu, tak vlastně tu podporu získá po velmi dlouhé době, kdy už se může nacházet v situaci, že třeba dávno proběhlo i pololetní vysvědčení nebo jiné hodnocení. A znamená to, že tak ta podpora není vlastně odpovídající vůbec té momentální potřeby dítěte, neplní nebo nemusí vždycky plnit tu požadovanou roli. Proto celá ta změna, která má to poskytování zrychlit, má víc vstříc tomu, že dítě potřebuje tu podporu v nějaký určitý moment, tak aby se mohlo zlepšit ve škole, když to zjednoduším. A musíme také dávat celou tu změnu do kontextu s tím, že snahou ministerstva školství je dlouhodobě snižovat tu nepedagogickou zátěž pedagogických pracovníků a vycházet zase z toho, že pedagog je ve škole od toho, aby učil a vytvářet pokud možno větší a větší prostor, aby
aby pedagogové vykonávali zejména tu pedagogickou práci. Takže ta snaha, která znamená, že ministerstvo školství posiluje nepedagogickou práci a snaží se odbřemenit pedagogické pracovníky, tak je samozřejmě nedílnou součástí celé té změny, která není jenom pedagogická, ale i pracovně právní. Určitě se dostaneme k podrobnostem. Tak vnímat to, že chceme, aby školy prostě mohly dělat to, co je jejich hlavní poslání, aby samozřejmě proto byly vytvořené podmínky. A trošku dojde k odlehčení poraden, které jsou vytížené, jak řekl pan ředitel. My v to opravdu doufáme. My jsme od začátku byli v podstatě pro tuto změnu, asi jako jedni z mála, právě z toho důvodu, že tam vnímáme tu potřebu té pružnosti, která, jak už řekl pan ředitel, v některých věcech se opravdu komplikovala nikoliv nechutí nebo odmítavým postojem, že bychom nechtěli, ale situací, která ve školských poradenských zařízeních je. To znamená, že vlastně velmi vítáme, že ta pružnost vlastně padá na stranu školy a doufáme, že i ty podmínky, které povedou k dobrému a v podstatě pohodovému naplňování pedagogické intervence, se postupem času vytvoří a postupem času se všichni na tu změnu zvyknou a nějakým způsobem se i vlastně sklidní ta situace ohledně financování a sklidní ta situace ohledně toho přístupu. Já sama za sebe bych tam velmi ráda vyzdvihla, že spousta učitelů to i v dnešní době vždycky dělala. Mám opravdu zkušenosti, že spousta učitelů ve svém nějakém čase tu intervenci těm žákům poskytovala. Jenom se o tom v podstatě nemluvilo. Dělali to v nějakém čase, kdy se domluvili před vyučováním, po vyučování. A myslím si, že tady to je potřeba říct, že to není možná v tomto kontextu ta změna až tak rapidní, protože opravdu velké množství učitelů k těm žákům už takto přistupovalo. A myslím si, že tohle je možná ještě i cesta, jakým způsobem je i postupem času ohodnotit. A když se vrátíme zpátky k realizaci na jednotlivých školách, na základě čeho budou tedy přidělované finance jednotlivým školám na intervence? Protože z praxe víme, že některé školy mají vyšší potřebu intervencí podpory žáků a některé naopak intervenci tolik nevyužívají. Ministerstvo školství vychází při rozpisování těch prostředků z dat, která má k dispozici za období ke 30.9. vždycky kalendářního roku. Vidíme také v časovém průběhu, že od zavedení a implementace změny školského zákona s novým paragrafem 16 v roce 2016, takže se ten systém poměrně ustálil. To znamená, že ty počty pedagogických intervencí, tak jak je vidíme z těch ročních dat, lze taky odhadnout a vycházet poměrně zodpovědně pro ten další rok i v této oblasti prostředků na pedagogickou intervenci, které školy dostanou rozpisem do normativů na nenárokové služky platu v případě škol, které jsou zřizované obcemi, kraji nebo dobrovolnými svazky obcí. A školy soukromé, církevní potom do rozpisu mzdových prostředků. Takže ty objemy peněz zůstanou zachované. Je potřeba říct, že vlastně ani dosud nebyly ty prostředky na pedagogickou intervenci, která byla poskytovaná v tom druhém stupni s normovanou finanční náročností, vázány nějak účelově. Takže pro školu se v tomhle smyslu až tak tolik nemění a bude moci ty prostředky, například ta veřejná škola, přidělovat učitelům, kteří budou vykonávat pedagogickou intervenci formou nějaké z nenárokových služek platu. To znamená, když ten pedagog bude pedagogickou intervenci vykonávat déle doby opakovaně, tak samozřejmě lze uvažovat o třeba osobním příplatku. Další varianty jsou potom v odměnách běžně podle zákoníku práce, což jsou to nějaké pravidelné odměny nebo nějaké cílové odměny pro třeba nějaký krátkodobější ad hoc model, zvýšenou potřebu, zvýšené nároky spojené s tou pedagogickou intervencí. Zkuste doporučit školám vhodný postup, když chce zařadit dítě do intervence. Co má teda ta škola dělat? To doporučení je poměrně těžké, protože
A tak, jak vnímám tu změnu pojetí, tak se jedná hlavně o individualizaci přístupu k jednotlivým žákům. A doporučit jednotný nebo ideální postup všem školám si myslím, je bláhová představa. A rozhodně si myslím, že dochází k tomu, že bude možné velmi individualizovat podporu jednotlivým žákům na základě jejich potřeb. A to, jakým způsobem k tomu přistoupí škola, to si opravdu musí vykomunikovat v rámci toho pedagogického sboru a samozřejmě ve spolupráci s nějakým školním poradenským pracovištěm, které na té škole působí. Příkladem může být domluva v rámci pedagogického sboru, že v okamžiku, kdy se objeví žák, který má nějakou potřebu, nějaký handicap, selhává v naplňování vzdělávacích cílů a výstupů, takže se sejde tým pedagogů, kteří s tímto žákem pracují, z mého pohledu ideálně s rodičem, se zákonným zástupcem a úplně nejideálněji se samotným žákem a pokusí se identifikovat vlastně, co vede k tomu selhání. A v případě, že se zjistí, že jsou to indikace, které lze napravit nějakými změnami vzdělávacích strategií, zadáváním, jiným způsobem zadávání práce, změnou domácí přípravy, podporou domácí přípravy, tak může být okamžitě zahájena pedagogická intervence. Tak, jak bylo tady řečeno, není třeba vypracovávat školní dotazník, objednávat to dítě ve školském poradenském zařízení, ale i hned tahle pracovní skupina vlastně může nastavit soubor nějakých opatření, která povedou ke kompenzaci těch výukových obtíží. Vy jste na začátku říkala, že se pedagogům, kteří povedou pedagogickou intervenci, zvedne o hodinu úvazek na 23. Já si myslím, že to jako nemusí být nutně ve všech případech a vždy. Ta pedagogická intervence v novém pojetí, tak jak já jsem ji navnímal, tak jak čtu ten metodický pokyn, tak je v podstatě soubor opatření, které nemusí znamenat to, že ten pedagog bude každý týden hodinu, o hodinu více a se svými žáky a doučovat je. Může prostě vytvořit nějaký učební materiál, nějakou učební pomůcku, může v rámci přímo toho vyučování změnit způsob zadávání studijních úkolů. A to je pedagogická intervence, tak jak já ji teď chápu. Okamžitě po zjištění té potřeby vytvořit nějaký systém podpůrných opatření, která bude možné aplikovat i hned. A zvláště v této době. Zvláště v této době, kdy bude růst počet dětí, které třeba selhávají na distanční výuce a vznikají velké rozdíly mezi dětmi, které tu distanční výuku zvládají třeba lépe než tu prezenční výuku. A právě v této době, kdy se děti vrátí zpátky, ta potřeba čekat na tříměsíční čekací dobu na vyšetření, která nám vlastně díky této změně umožní okamžitě zahájit podporu těchto žáků, tak i v tomto ohledu ta změna je z mého pohledu velmi pozitivní. Takže nemusíme si představovat pedagogickou intervenci jako hodinu každý týden, že žák se sedne s učitelem, ale může mít tedy i jiné podoby. Z mého pohledu tam vlastně došlo jakoby historicky k tomu pokřivení, že pedagogická intervence jako podpůrné opatření druhého vyššího stupně byla v podstatě vnímána velmi podobně jako předmět speciálně pedagogické péče. Vlastně byla úplně stejná finanční normovaná náročnost a byla to hodina nějaké intenzivní práce. Jediný rozdíl asi byl v tom, že tu pedagogickou intervenci mohli vést pedagogové, předmět speciálně pedagogické péče musí vést i v této době po této změně speciální pedagog. Takže tam asi došlo k tomu pokřivení, že se pedagogická intervence rovná se hodina doučování nebo nápravy, to je jedno. V tom novém pojetí já tu změnu vnímám tak, že se jedná o soubor dílčích opatření přesně vyspecifikovaných na konkrétní potřebu toho dítěte. A to je z mého pohledu naprosto ideální stav. Třeba v rámci distanční výuky je možné také provádět pedagogickou intervenci. Přesně tak. Já jestli bych to mohla doplnit. Já bych se docela ráda ale přesto dotkla těch postupů, protože zase v souvislosti s dotazy, které padají k nám do školských poradenských zařízení,
tak opravdu nějaká forma, jakým způsobem postupovat a jak se v tom zorientovat, je asi potřeba, aby zazněla. Takže tady to, co říkal vlastně pan ředitel, to já vnímám jako jednu věc, kterou si opravdu ten učitel může ošetřit v rámci té své třídy, tohle asi, nebo té své hodiny, protože se nejedná jenom o třídní učitele, ale o učitele daných předmětů, ať už na prvním nebo na druhém stupni, nebo dále. Ale potom, když už se teda bavíme o tom, že je potřeba i třeba po vyučování dát tam nějakou organizovanou jednotku, ve které ten učitel bude poskytovat tu pedagogickou intervenci, tak tam si myslím, že opravdu ta škola by měla jít tou cestou, aby se v tom zorientovala. To znamená, za mě ideální postup mít nějakého koordinátora. Myslím si, že se to hezky nabízí někoho ze školního poradenského pracoviště, což může být výchovný poradce, který je na každé škole, nebo někoho z vedení, třeba zástupce ředitele, kdo vlastně bude mít přehled v rámci té školy, a je to i důležité směrem k řediteli školy s ohledem na to odměňování, kdo bude mít vlastně přehled o tom, kdo poskytuje, v jaké míře poskytuje a i organizačně, kdy se to poskytuje. Stačí na to opravdu jako jednoduchý nějaký postup, nějaká tabulka, kterou si ten někdo vytvoří, ale bude mít vlastně vhled do toho, jak se v té škole, v škole postupuje, když už teda se bavíme o těch hodinách toho doučování. Tak to si myslím, že je podle mě nějaká cesta stanovit si jednoho člověka, domluvit se způsob, jakým se to bude nějak evidovat a aby ten dotyčný třeba měl i přehled o tom, kolik žáků tady u toho učitele vlastně podstupuje tu pedagogickou intervenci, případně komu se může ještě nabídnout, že by tam někdo z těch třeba paralelních ročníků mohl docházet, na co se zaměřují, jestli se zaměřují, já nevím, na český jazyk nebo jazykové předměty, nebo jestli se zaměřují více třeba na matematiku a tak dále, nebo na další předměty. A to si myslím, že je jako praktický návod, jak by ty školy mohly postupovat. Stanovit člověka a domluvit si způsob, jakým se to bude evidovat a jak to nabízet těm dalším pedagogům, aby třeba ta šíře mohla být zachována, aby se tam mohly doplňovat třeba další věci. To je ad jedna. A ad dva, něco, co já třeba velmi komunikuju v rámci jakoby metodického vedení našich škol. Myslím si, že je dobré si taky říct, že učitelé by měli hodně spolupracovat mezi sebou. Mají vždycky nějakého metodického vedoucího daného ročníku. Mají vždycky metodického nějakého vedoucího nebo někoho, kdo má třeba nějaké množství zkušeností, na koho se třeba v rámci daného předmětu mohou obracet. A myslím si, že to je další platforma, na které by ti učitelé mohli fungovat a sdílet právě postupy té práce, metody té prací, sdílet materiály, které už někdo vytvořil a které se osvědčily, sdílet třeba styly učení, jakým způsobem se to předává. A tohle si myslím, že by znova mělo zaznít, že to je taky součástí vlastně toho klimatu té školy, aby ti učitelé se nebáli to vzájemně sdílet, aby tam vlastně se ubíralo na té, já nevím, výkonové složce, ale více jelo na tu spolupracující a partnerskou, včetně zahrnutí zákonných zástupců. Taky tohle si myslím, že je důležité. A jenom ještě doplním pana ředitele, že pedagogická intervence od začátku byla koncipována i na práci se třídou. A to si myslím, že taky v tom poměrně zaniklo. A s ohledem i na třeba programy primární prevence, je to další možnost, jak vlastně využívat pedagogickou intervenci na zlepšení klimatu třídy, i třeba zlepšení nějaké spolupráce v rámci toho, kdy se tam střídají další pedagogové a vůbec jako práce na klimatu školy. Já bych na to možná navázal tím, že skutečně pedagogickou intervenci může na škole vykonávat každý pedagogický pracovník. Je samozřejmě vhodné, když se do toho nastavení ze začátku alespoň dosledování toho průběhu do vyhodnocení zapojí školní poradenský pracovník, pokud škola má školního psychologa, školního speciálního pedagoga, metodika prevence, výchovného poradce, tak ti všichni samozřejmě v tom procesu mohou hrát velmi důležitou roli, pokud je škola má, pokud je to větší škola, zejména samozřejmě, ale na všech školách, včetně menších, tak je velice užitečné to, o čem tady byla řeč, aby docházelo k tomu sdílení té praxe, protože se skutečně dobře, si myslím, vyvíjí chápání té pedagogické intervence v tom smyslu, jak o tom hovořili předřečníci, směrem k tomu, že pedagogická intervence zahrnuje celou škálu postupů
od drobných nějakých poradenských aktivit, jako je jiné vysvětlování, zadání, jako je nějaká podpora učebního stylu, drobná konzultační, taky samozřejmě využitelná teď při té distanční výuce, až po nějaké souvislejší, déledobější podpory, ať už ve vazbě na nějaký konkrétní předmětový obsah nebo na podporu rozvoje učebního stylu, podporu dovedností domácí přípravy. A ještě k jiné oblasti, to si myslím, že když už se pan ředitel chopil toho vysvětlování, toho, co zaznělo na začátku, tak si myslím, že je velmi důležité říci, že se skutečně nejedná v žádném případě o zvýšení úvazku. U té první hodiny pedagogické intervence, která právě je upravená tou novelou nařízení vlády, kdy se ta pedagogická intervence stává součástí přímé pedagogické činnosti, ale na úkor právě té nepedagogické činnosti, s tím, že preferované je ukrojit ty nepedagogické činnosti, které mohou souviset s dozory, s dohledem výdelně a s dalšími. Takže nejde o nějaké zvýšení úvazku a v případě, že hodin té pedagogické intervence bude víc, tak pak ty další hodiny jsou samozřejmě přespočetné a jsou také odpovídajícím způsobem zaplaceny. To se týká pochopitelně pedagogů, kteří pracují na celý úvazek 40 hodin týdně. S pedagogy, kteří jsou v nižším úvazku, tak je potřeba, aby vedení školy dohodlo, jakým způsobem to bude fungovat, protože tam je každá ta hodina pedagogické intervence už přespočetná, takže skutečně nikoho nenutíme pracovat nad rámec toho, co je dáno právně a co je obvyklá praxe teď. Jde spíš o tu vnitřní strukturaci té práce a o preferenci právě té pedagogické činnosti. Mě zaujalo, říkal jste, že intervenci může vést každý pedagog, tedy i asistent pedagoga. Navážu na svou nedávnou zkušenost, že jedna z mých studentek, budoucí učitelka mateřské školy, která vykonává funkci asistenta pedagoga, za mnou zděšená přiběhla, že teď od nového pololetí dostala za úkol vést pedagogické intervence a že neví, co má dělat. Co byste poradil v takovém případě? Poradil bych jí, aby se obrátila na pedagoga, jehož je asistentem pedagoga, protože ve spolupráci s ním, nebo případně ve spolupráci samozřejmě s jiným pedagogickým pracovníkem školy, by měl být naplánován ten postup pedagogické intervence, nebo naplánován, to zase zní jako formalisticky. Je samozřejmě o rozsah a cíl té pedagogické intervence ve vztahu k potřebě dítěte, ale asistent pedagoga pochopitelně potřebuje nějaké vedení a zadání, protože z povahy té asistenční práce, když se podíváte do zákona o pedagogických pracovnicích, tak je ta práce vymezena tak, že pomáhá pedagogovi. Pomáhá naplňovat pedagogické cíle v různých oblastech. Takže je to určitě na nějaké dohodě uvnitř školy. A jak tady v předchozí debatě zaznívalo o tom, že by bylo fajn na škole tuhle oblast nějak koordinovat, zase ne nějak formálně, ale spíš užitečně, aby prostě ti lidé komunikovali o potřebách dětí, aby o tom byla nějaká maximálně účelná, spíš než jakkoliv formalistická a náročná evidence. Takže asistent pedagoga by měl stejně jako každý, kdo se podílí na pedagogické intervenci a pedagogických procesech ve škole, tak být prostě součástí týmu a v rámci toho týmu by se mělo na škole sdílet určitě zadání, průběh těch podpor a jejich vyhodnocení. To si myslím, že je ta nejlepší cesta, ale případ, který zmiňujete, tak spíš svědčí o nějaké izolaci a to se rozhodně ve prospěch toho dítěte nehraje. Já bych to ještě doplnila. Myslím si, že pan ředitel Faltýn řekl jednu zásadní věc. Asistent pedagoga by měl být součást týmu. Bohužel ještě stále jsou školy, které nějakým způsobem vydělují a neberou je jako pedagogické pracovníky, kteří jsou součástí toho týmu. V některých institucích se jim nedostává ani informací o problematice dětí, ke kterým jsou vlastně, když tam v té třídě jim mají vlastně asistovat. Takže to si myslím, že je jedna z věcí, že asistent pedagoga je součást týmu. Zároveň by měl mít možnost říct,
jestli se na to cítí anebo ne, a jestli teda a do jaké míry. Že umím si představit, že některé činnosti asistent pedagoga samozřejmě ještě s ohledem na jeho potřebné vzdělání a jeho další třeba, já nevím, zkušenosti, tak může říct ano, v této oblasti si umím představit, že pedagogickou intervenci mohu vykonávat, ale pak budou určitě oblasti, kdy to nebude pro něj vhodné nebo se na to nebude úplně cítit a pak by měl mít možnost říct, tady už ne, tady už já prostě se na to necítím a nemyslím si, že by to bylo dobře. A to si myslím, že je zase otázka nějakého klimatu školy, že není možné k asistentovi pedagoga přistoupit, že je to jako ten někdo, koho někam vezmu a vlastně ho tam dám, aby tam nějakým způsobem působil. Ale má to být s nějakým cílem, má to být svědomím, že ten člověk toho je schopný a má to být s možností, že když mu měním nějakým způsobem náplň práce, tak taky může říct, že jestli to vlastně akceptuje nebo neakceptuje, aby to vedlo k tomu kýženému cíli a to je ta podpora toho dítěte. A řekněte, ještě jsi psal poznámky? Já si píšu poznámky stále. V podstatě mohu potvrdit to, co tady zaznělo, je velmi důležité, aby ten tým pracoval dohromady a to sdílení, myslím, je nad vším tím jedna z nejdůležitějších věcí. Určitě je velmi důležité, aby při tom plánování pedagogické intervence to taky zaznělo, seděl někdo, kdo rozhoduje o tom, jaká odměna přísluší pedagogům, kteří tuto intervenci povedou. Protože právě díky tomu, že to už není jednotná normovaná finanční náročnost a je to vlastně soubor různých opatření, tak ten vedoucí pracovník, asi nejčastěji ředitel, může hned od začátku řídit nejenom ty finanční zdroje, ale i ty lidské zdroje, tak aby věděl, jaká ta podpora je poskytovaná a v jakém rozsahu. Určitě oklikou se dostáváme to, co znělo na začátku. Ten návod pro ty jednotlivé školy je vlastně velmi individuální právě díky tomu, že ta pedagogická intervence může mít statisíce forem, díky tomu, jak se skládají ta jednotlivá opatření. Rozdíl bude ve velké škole, rozdíl bude v malé škole, která má k dispozici třeba jenom omezené množství těch školních poradenských pracovníků. Je potřeba, aby každá škola si ten postup nastavila takovým způsobem, aby ta podpora žáků byla nejenom účelná, ale i efektivní, aby docházelo k tomu, že nemáme předepsanou jednu hodinu pedagogické intervence a tím pádem je jedno, kdo ji povede, protože tento pedagog má čas v úvazku nebo má prostor v úvazku, proto mu ji přidělíme bez ohledu na to, zdali ta intervence přináší či nepřináší ten kýžený užitek. Takže efektivnost a účelnost z mého pohledu je velmi důležité. A ještě drobnou věc zmíním. Bylo celkem zvykem, že pedagogická intervence v tom původním pojetí nebyla moc často předepisována dětem na druhém stupni. To díky této změně vlastně odpadá a je možné tu pedagogickou intervenci poskytovat opravdu těm, kteří ji potřebují, tedy i žákům druhého stupně, kteří právě třeba selhávají z jiných než zdravotních nebo speciálně pedagogických důvodů. Tam je možné tu pedagogickou intervenci i bez toho doporučení školského poradenského zařízení zahájit okamžitě v momentě, kdy ta potřeba vyvstane, což zase je pro mě velký přínos a velký efekt. A poslední věc, kterou bych rád řekl, pardon, toto pojetí otvírá možnosti, jak podpořit jednotlivé děti. Není to nařízení, které nám jasně dává ten striktní postup, do kterého se musíme nějakým způsobem vejít a vpasovat, ale otvírá možnosti. A v momentě, kdy nám někdo otvírá možnosti, můžeme přijmout zodpovědnost za to, že ten systém nastavíme tak, aby byl funkční a platný. V momentě, kdy přijímáme pouze nařízení a systém, který nám někdo stanoví, tak ta zodpovědnost za to provedení té podpory už nemusí být tak velká z mého pohledu. V té efektivitě, o které hovoří pan ředitel, je vlastně plánování práce toho školního týmu, řízení práce toho týmu. Je možná ještě důležité doplnit, že celá ta změna přináší taky úplně jiný režim zacházení s těmi penězi na pedagogickou intervenci v tom smyslu, že když čekáte na doporučení, zahájí se poskytování, dostáváte peníze na jednotlivou pedagogickou intervenci,
tak teď ta situace se mění k lepšímu ve smyslu podpory autonomie ředitele v tom, že již na začátku roku má ředitel školy peníze, o kterých ví, jaký je jejich objem, může si udělat představu, jak s těmi penězi hospodařit, může samozřejmě periodickou intervenci řídit, takže ustaví skupiny žáků, které potřebují tu podporu. Může do těch skupin přidávat žáky, kteří potřebují pak podporu třeba v průběhu roku, bez ohledu na to, aby byl zatížen nějakou další administrací. Může samozřejmě tu podporu poskytovat dětem, ty jsme dosud nezmínili, které by v životě jejich zákonní zástupci nepřivedli do školského poradenského zařízení. Ať už z důvodu nějakého socioekonomického statusu a nevyužívání institucí, nebo z důvodu nedostatečného povědomí o těch službách. Jo, to se může týkat dětí jak znevýhodněných, tak dětí v jistém smyslu nadaných. Takže tady ten systém je nějakou změnou, která umožní řediteli školy skutečně na to období roku řídit ten systém periodické intervence tak, aby mohl skutečně zapojit každé dítě, tak, aby věděl, kolik na to má peněz a aby mohl také zapojit příslušné pracovníky a zorganizovat prostě ten systém na své škole podle svých potřeb. A co se změní v ředitelském vykazování po změně legislativy od 1. února? Co to bude znamenat pro ředitele? Tak na ta doporučení vedená před účinností té novely, tak se vztahuje to dosavadní pravidlo, dosavadní způsob vykazování, který bude ukončen v tom výkazu ředitelském R44 do konce ledna, respektive s koncem ledna bude automaticky ukončen. Neplyne z toho pro ředitele žádná administrativa z toho vlastního ukončení a nadále potom budou vykazovat v rámci výkazů P1 a P1C1 ten týdenní rozsah případné pedagogické intervence v rámci přímé pedagogické činnosti. Rozumím tomu správně tedy, že nedojde k ukončení výkazu R44, ten dál bude existovat, ale pro jiná podpůrná opatření druhého a vyššího stupně personálního charakteru. Jenom z tohoto výkazu vypadává pedagogická intervence, to znamená, jakmile dojde z našeho pohledu školního k diagnostice nebo řekněme, k pedagogické intervenci, tedy že nabídneme pedagogickou intervenci nebo začneme realizovat, neznamená to, že musím sednout k počítači a zadat toto podpůrné opatření do výkazu R44. To z tohoto vypadává. Pedagogická intervence bude vyjmuta z tohoto výkazu, týká se samozřejmě ostatních, která zůstávají v tom daném stupni nebo v těch daných stupních. A jak jsem říkal, tak to ukončení proběhne automaticky a nadále potom se bude postupovat těmi výkazy P1. Že spolupráce s poradnami ohledně vykazování intervencí už nebude? Ona bude, ale bude, já bych asi ráda řekla za školská poradenská zařízení, že my máme metodickou podporu vůči školám směrem k obsahu. Jo, směrem k obsahu pedagogické intervence. Tam určitě se na nás školy mohou obracet s dotazy na různé metody práce, i třeba s ohledem na hodnocení, třeba když potřebují udělat nějaké změny, že vidí třeba v té třídě, že některé věci by bylo potřeba nějakým způsobem upravit. Tak obsahově určitě pedagogická intervence i nadále spadá pod školská poradenská zařízení. Ale co se týče vykazování, opravdu školám nejsme schopni pomoct, protože to je něco, do čeho my vůbec nevidíme, je to něco, do čeho my nemáme přístup a vlastně jedině skrze nás se v podstatě v rámci těch dalších podpůrných opatření sice generují nějaké kódy, ale my vůbec vlastně netušíme, jak se s nimi, nebo tušíme, jak se s nimi nakládá, ale v tomto ohledu tu metodickou podporu škola musí zajišťovat někdo jiný, nikoli školská poradenská zařízení. Například ministerstvo školství. My jsme k dané oblasti, a já věřím, že všichni na školách to už velmi dobře vědí, vydali a i tady ve spolupráci jak s panem ředitelem Jiterským, tak s paní ředitelkou Kubičkovou připravenou metodiku. Ten metodický pokyn se samozřejmě dotýká i vykazování a já bych rád na tento pokyn přeci jenom, přestože jsme ho rozesílali, upozornil
čtenáře tam najdou je příklady různých škol, různých podmínek. Takže určitě je dobré se do toho metodického pokynu v případě potřeby podívat, ale v každém případě tady, pokud by ještě i potom bylo potřeba, tak je k dispozici ministerstvo školství pro konzultaci, nikoli školská a poradenská zařízení. Z metodického pokynu ministerstva, který dostali školy, se doporučuje po 3 měsících intervenci vyhodnotit její úspěšnost a v případě, že nebude potřeba pokračovat, v případě také, že dítě se odstěhuje, tak je tedy možné snížit okamžitě přímou pedagogickou činnost učitele? No, ono je tam uvedeno přesně nejpozději po 3 měsících. Samozřejmě, že je lepší ten průběh sledovat, ty využité nástroje pedagogické intervence, které v tom pokynu také najdou čtenáře v nějakých podrobnějších ještě příkladech, než je tady proto prostor dnes, tak ty 3 měsíce jsou nějaká maximální doba, ale samozřejmě, že ta pedagogická intervence tím, že reaguje na momentální potřeby dítěte, tak optimálně by měla být vyhodnocována nějak průběžně, ideálně zase ve spolupráci toho, kdo pedagogickou intervenci poskytuje, dalšího třeba učitele, který má o dítěti a jeho výsledcích učení další informace, ideálně s nějakým třeba dalším školským poradenským pracovníkem, ideálně se zákonným zástupcem toho žáka. Takže to vyhodnocování samozřejmě může nastavení té podpory jenom pomoci. Ta doba 3 měsíců je maximální a po těch 3 měsících samozřejmě, například po 3 měsících, může být k tomu ukončení. Já tam ještě doplním část odpovědi směrem k tomu vyhodnocování. A to je, že zároveň by měl být informován zákonný zástupce. Zákonný zástupce by měl být informován, že dítěti je poskytována nějaká podpora. To je v souvislosti s podpůrným opatřením prvního stupně, jakýmkoliv podpůrným opatřením prvního stupně. A ten termín těch 3 měsíců si myslím, že by měl být i spojen s tím, že ti zákonní zástupci by měli být taktéž informováni, že podpůrné opatření prvního stupně se nám jeví účinné, jak to vidíte vy, jestli to vnímáte taky tak, tudíž jestli to je účinné a zlepšuje to vlastně ty možnosti toho žáka, tak v tom potom pojďme pokračovat i nadále. Jo, to si myslím, že je ta souvislost těch 3 měsíců směrem k tomu vyhodnocení, že i zákonní zástupce může si k tomu říct vlastně i jak to vidí on a měl by tam dojít k tomu, že toto je takové jakoby velké zhodnocení, jestli teda je to nastaveno účelně a účinně a nebo ne. Ale zároveň si myslím, že v průběhu by mělo probíhat klasické vyhodnocování, že mám nějaký cíl a jestli se k němu dostávám a jestli ho naplňuju. Pokud ho naplňuju, tak je to fajn, můžu pokračovat. Pokud se nedaří ho naplňovat, tak to není kritika práce toho učitele, ale je to opravdu jenom ukázka toho, že je potřeba možná některé věci dělat jinak, že je potřeba využívat možná jiné nástroje, jiné postupy, jiné metody. A to si myslím, že by mělo probíhat průběžně, nemusí se to nějak extrémně nikde zaznamenávat. Jo, tam přeci jenom na začátku to bylo nastaveno s povinností psát plán pedagogické podpory. Tato povinnost těm školám vlastně byla odebrána, ale přesto ten učitel by měl, nebo ten pedagog, když abych to nezužovala jenom na učitele, ten pedagog by měl mít u sebe nějaké povědomí, co je cílem té podpory a jakým způsobem se daří to naplňování. A pokud se nedaří, tak to není ukázka jako špatné práce pedagoga, ale jenom to, že to dítě to potřebuje jinak a je potřeba k tomu hledat další možnosti a další přístupy, případně konzultovat s dalšími kolegy, s potřebou pomoci, ale to 3měsíční já osobně vnímám, že by mělo být to, které by se mělo i sdělit dál těm zákonným zástupcům, že to vnímáme, že ta potřeba je nastavená dobře, že je to opravdu potřebné a že to bude buď to pokračovat, anebo se to jeví, že je možné, že to bude brzy stačit, nebo už to stačí a je možné to ukončit. A samozřejmě, když se ukáže při tom vyhodnocení, že dítě naopak potřebuje další podporu, že ta přijatá opatření nefungují tak, jaký byl předpoklad, tak pak je zase cesta třeba doporučení návštěvy školského poradenského zařízení zákonnému zástupci a potom samozřejmě návrh na další podporu. Já na to ještě lehce navážu, protože mi to pan ředitel hezky nahrál.
a pro školská poradenská zařízení je vyhodnocení úspěšnosti toho prvního stupně naprosto zásadní informací, protože pro naši diagnostiku je to důležitý dílek do skládanky, abychom tu diagnostiku mohli dobře uzavřít. Takže pro nás je to opravdu velmi důležité vědět, co se zkoušelo, jakým způsobem a jak se to vyhodnotilo, jestli to bylo účinné nebo nebylo účinné, abychom případně mohli hledat jiné metody práce nebo jiné postupy a mohli v tom závěru z toho vyšetření a z té diagnostiky to dobře nastavit a předat vlastně jakoby té škole v tom doporučení. Takže by škola třeba napsala nějakou krátkou zprávu pro poradnu? Opravdu, když škola doporučuje zákonným zástupcům návštěvu školského poradenského zařízení, tak by zároveň měla dodat do školského poradenského zařízení, co už s tím dítětem dělali a jak to bylo úspěšné. A ty formy jsou většinou, že ty školy jsou domluveny se svým školským poradenským zařízením, jakou formou se to vlastně jakoby předá, jestli formou dotazníku nebo krátké zprávy, nebo to už jako nikdo nepředepisuje. Ale ty informace pro ŠPZ jsou naprosto zásadní. Jo, já jsem jenom chtěl doplnit, že to samozřejmě je ideální, pokud jak té tvorby toho podpůrného opatření, tak i toho vyhodnocování se účastní zákonní zástupce, ale pojďme si říct, že existuje skupina dětí, kde ta spolupráce není úplně ideální, a proto zase já vítám tu možnost zahájit pedagogickou intervenci pouze tím, že oznámím rodičům, že ta intervence byla diagnostikována, že ji shledáváme jako potřebnou a informujeme o tom, že byla zahájena. Tečka. A v momentě, kdy je vyhodnocena, zase informujeme rodiče o tom, jakým způsobem byla vyhodnocena, jak byla efektivní, jak byla přínosná. Tím nechci říct, že by nebylo ideální, kdyby se toho vyhodnocení i toho plánu zákonný zástupce zúčastnil. Pro mě osobně je velmi důležité, aby se toho vyhodnocování i toho plánu účastnil i ten samotný žák, protože není nic lepšího, než když ten samotný žák vidí, k čemu ta opatření mají vést, a vedeme ho k tomu, aby sám vyhodnotil, zdali byla nebo nebyla úspěšná. To je ideální stav, ale ta realita třeba může být trošku jiná. Jo, to si myslím, že je taky klíčové si říct, že zahájení prvního stupně podpůrných opatření není se souhlasem zákonných zástupců, ale pouze s informací. To znamená, že ta škola není odkázána na to, že musí dostat souhlas od zákonných zástupců, ale může opravdu zahájit to podpůrné opatření bezprostředně ve chvíli, kdy zjistí tu potřebu toho žáka. Pojďme se podívat na pracovně právní vztahy. Jak se novinky v legislativě odrazí právě zde? Tak částečně odrazí, částečně bude možné postupovat dále, lecčems jako dosud. Té úpravě nebo v té formě pracovně právního vztahu má ředitel školy několik možností. Jedna z nich je dohoda o provedení práce nebo dohoda o pracovní činnosti na pedagogickou intervenci. Další z těch možností je pracovní poměr, nebo to už jsou ty dvě zbylé možnosti, ale jeden ten případ pracovního poměru může být věnován čistě pedagogické intervenci. Potom je celý ten pracovní poměr věnován jenom na hodiny pedagogické intervence, a těch je, kolik je v té smlouvě uvedeno. A je potřeba ale říct, že tyhle hodiny nevstupují do PH školy a nejsou tedy hrazené v rámci PH Maxu, ale vykazují se ve výkaze P1C01. Další z těch možností je potom pracovní poměr pro všechny ostatní případy, ať už je to celý nebo nějaký zkrácený úvazek pedagogického pracovníka. Tam se samozřejmě aplikuje to jen to novelizované nařízení vlády 75, které říká, že přímou pedagogickou činnost lze vykonávat, nebo že přímá pedagogická činnost bude vykonávána v případě, že to nařídí ředitel školy, navíc s pedagogickou intervencí, která se bude započítávat do té přímé pedagogické činnosti v případě jedné hodiny pedagogické intervence navíc, v případě dalších hodin nařízených pedagogické intervence, druhé, třetí, čtvrté, tak se bude jednat o přespočetné hodiny. Takže tuhle jednu hodinu pedagogické intervence může ředitel pedagogickému pracovníkovi nařídit k tomu počtu hodin přímé pedagogické činnosti.
může odmítnout? Tak to by se rovnalo tomu, třeba jako... Třeba se jako necítil kdyby, na to začínající učitel? Kdyby, z mého pohledu to je něco, jako kdyby odmítl přijít do práce třeba, nebo kdyby odmítl jako učit první hodinu, protože je moc brzo ráno, ale tak samozřejmě, že může odmítnout, ale to zase jako svědčí zejména o tom, že prostě škola nemá pravděpodobně nastavený dobře systém komunikace a podpory například začínajících pedagogů, že škola nefunguje týmově, že se škola neradí o přijímaných opatřeních. Nedokážu si představit, že by někde byla komunikace ve škole tak nedostatečná, že by to došlo do té fáze, kdy je rozhodnuto o poskytování pedagogické intervence a ten, kdo je má poskytovat, tak to odmítne. Může se to stát samozřejmě v praxi z řady různých důvodů, ale nepředpokládám, že principem toho, že někdo chce pracovat jako učitel, bude to, že pak bude odmítat učit. Já jsem chtěl spíš v té souvislosti zmínit nějakou pozitivní věc a myslím si, že je důležitý celý ten systémový kontext, který ministerstvo školství vytváří v posledních letech, vytvořilo reformou financování, která od 1.1.2020 zásadně změnila způsob financování regionálního školství tak, aby bylo umožněno financování počtu hodin, které škola potřebuje k naplnění rámcového učebního plánu příslušného RVP i s tím, že hodiny může dělit, že může využívat tandemovou výuku. To znamená, že ta hodina nemusí být rozdělena fyzicky, ale mohou být ve třídě dva pedagogové, individualizovat, věnovat se každý nějaké skupině, každý třeba jinému typu úkolu. A tyhle ty rozšířené možnosti financování pedagogické práce a výuky na škole, tak si myslím, že výrazně napomáhají například individualizaci vzdělávání už v hodinách a vlastně i předcházení tomu nebo i nabízení těch nástrojů, které jsou součástí pedagogické intervence. My jsme tady hovořili na začátku o tom, že pedagogická intervence má různé formy, od nějakých drobných podpor, vysvětlení zadání, od právě individualizovaného přístupu. A tohle všechno právě lze uplatnit už v rámci té vlastní výuky, v započtení do toho PH školy. No a neméně důležitá v celém tom kontextu je dlouhodobá snaha ministerstva navyšovat ten nepedagogický model nebo nepedagogickou část práce ve školách. V roce 2020 ministerstvo rozepsalo 3000 úvazků na nepedagogické pracovníky. V roce 2021 chceme pokračovat další tisícovkou úvazků na ICT administrátory v souvislosti s revizí rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání, což teď není téma naší debaty, ale jen na dokreslení toho, že se trvale snažíme o to, aby ta zátěž, administrativní zátěž, nepedagogická zátěž, která dopadá na pedagogické pracovníky, tak byla postupně redukována, ideálně minimalizována, aby byl prostor právě pro tu pedagogickou práci. Říkala jsi vzala poznámky. No, mě zaujala ta otázka, jestli může pedagog odmítnout poskytovat pedagogickou intervenci. Asi ano. Já teda nechci vypadat jako idealista, ale myslím si, že pokud vznik podpůrného opatření pedagogické intervence je vlastně dohodou všech zúčastněných stran a často, aspoň si to tak jako myslím, že by k tomu mělo docházet právě na popud toho pedagoga, který toho daného žáka učí a vyhodnocuje průběžně to, jak se mu daří naplňovat vzdělávací cíle. Tak pokud je to dohoda těchto zúčastněných stran, tak přece nepřipadá v úvahu, abych navrhl nějaké podpůrné opatření a pak řekl, a teď to bude dělat někdo jiný, protože já ne. Skoro bych řekl, že právě ten původní model, kdy přišlo dítě s doporučením ze školského poradenského zařízení, kde mělo doporučeno, přestože školské poradenské zařízení by mělo komunikovat se školou, zdali má personální podmínky pro to, aby ta opatření realizovalo. A přišlo s doporučením pedagogické intervence nebo předmětu speciálně pedagogické péče, tak tam třeba mohl nastat problém, kdo to teda vlastně jako bude vést, tu podporu. Ale v tomto systému změněném
se pro mě zase otvírá ten prostor toho, že vytváříme podmínky individuálně tomu dítěti na základě vzájemné dohody v tom týmu. Já vím, že to třeba může být složité na školách, kde ta komunikace nefunguje, ale nehodlám se s tím smířit a pohřbít tuto myšlenku jenom proto, že existují důvody, proč by to nešlo. Myslím, že existují způsoby, jak by se to dalo realizovat a věřím, že v praxi těch odmítnutí bude úplně minimální. Možná bychom k závěru zůstali u těch obav, protože někteří ředitelé, učitelé mají obavy vůči zaváděným změnám v intervencích, tak pojďme rozptýlit ty obavy. Jaké například? Třeba se týká financí, nárokovosti. Tak myslím, že už to zaznělo, že ta nárokovost nebyla v podstatě ani za toho původního systému. Pokud bylo podpůrnému opatření pedagogická intervence přiznána nějaká nároková finanční část, nárokový normativ, tak ale nebylo přece v povinností toho ředitele tuto částku vyplatit pedagogovi, který tu pedagogickou intervenci vedl. Pokud zase přistoupíme na možnost, že ty prostředky nebudou vynakládány spravedlivě a efektivně, tak bychom v podstatě nemohli realizovat vůbec nic. Teď ten ředitel přece je zodpovědný za to, že ten výchovně vzdělávací proces v té škole bude probíhat správně, efektivně a má k tomu nějaké podmínky, které mu vytvořil stát, ministerstvo školství. A ty podmínky využije nebo nevyužije. A pokud budeme předvídat anebo myslet si, že a priori všichni budou ty podmínky zneužívat pro to, aby někoho poškodili, tak přece jako nemůžeme ty podmínky nabízet a můžeme žít pouze v systému, který nám bude nařizovat a přesně říkat, kolik hodin kdo má a za kolik peněz pracovat. Já v takovém systému pracovat nechci. Je to tak, ani do účinnosti té novely nebyly ty prostředky, byť byly vynakládány na nějakou normovanou finanční náročnost, na konkrétní podpůrné opatření, tak ale z pohledu rozpočtu prostě nebyly účelově vázané a na škole s nimi bylo možné hospodařit i jinými způsoby, takže to pan ředitel popsal úplně přesně. Já si myslím, že v tomhle smyslu ta obava skutečně není na místě. Navíc v situaci, kdy v tom novém legislativním nastavení můžeme vlastně tu podporu nabídnout dalším, kdo nemají doporučení na podpůrné opatření. A v ten moment já jako ředitel školy přece budu v mnohem lepší situaci, když budu moci řešit nedostatky a potřeby ve vzdělávání a budu vědět, že na ně mám nějakou část rozpočtu v těch nenárokových složkách. Budu vědět, že mám rok na to, abych tu práci nějak zorganizoval, abych například postavil skupiny, abych práci nějak rozvrhnul, abych věděl, kdy mám podpůrné opatření vyhodnotit. A tohle všechno jsou nové možnosti rukou ředitelů škol, které spíš si myslím, že by měly tu jistotu o financování pedagogické intervence zvyšovat. Takže já věřím tomu, že ta možná obava u některých plyne z toho, že se prostě ten stav mění. Je to každá novinka, která potřebuje být vysvětlena, pochopena. Je to přirozené, že vyvolává otázky, ale já věřím, že ty informace, které dneska zazněly, ukazují, že snahou ministerstva školství je právě to financování zajistit více systémově, tak aby na ně dosáhlo více žáků a aby tu situaci měl ředitel školy mnohem lépe pod kontrolou. Já bych tomu chtěla ještě dodat, že někdy se možná i míchá obavy schované za finanční ohodnocení versus obavy o tom, jak to vlastně dělat. že jako ta informovanost o tom, kdy zahájit, kdy se můžu spolehnout na tu pedagogickou diagnostiku, že už to dobře vidím, jaký mám všechny nástroje, na koho se můžu obrátit a jestli to dělám dobře, tak velmi často tady ten balík obav se daleko s nás schová za to, že vlastně nevíme, jak se nám to bude financovat, ale možná
tady pojďme od té píky, pojďme se bavit o tom, jak, co všechno se dá využívat, pojďme se bavit o tom, kdo těm učitelům v tomto ohledu, v tom praktickém bude nápomocný, protože rozdíly mezi individualizací a mezi nastavením prvního stupně podpůrných opatření nebo respektive hranice je neuchopitelná. Ta se prostě nikdy nastavit nedá a ti učitelé v tom jsou letkdy osamělí a oni opravdu se musí nějak v tom jako zorientovat a nějak se teda rozhodnout, že už teda teďka ano, nebo teďka ne. Neustále pořád na to naráží i stávající, nebo respektive historický zvyk, který ještě stále přetrvává, ale já to vnímám jako stále obavy a nejistoty. Dokud nebude diagnostika ze ŠPZ, tak my vlastně nemůžeme dělat nic. Jo? A tenhle ten nástroj, který se jim vlastně jakoby dává pro spoustu z nich, je naopak nástroj k větším obavám, jestli to zvládnu a jestli to budu dělat dobře. Protože učitelská profese je strašně moc svázaná s hodnocením. Stejně tak, jako oni jedou a spoustu z nich to velmi zatěžuje rozhodovat se spravedlivě o hodnocení žáků, tak velmi často přistupují i sami ke své práci v tom systému hodnocení, jestli to dělám dobře, jestli něco nedělám špatně, jestli nechybuju. A tohle si myslím, že na tohle se zaměřit i třeba v rámci supervizí na školách a v rámci posilování opravdu těch kompetencí a důvěry v sebe, v ty učitele, si myslím, že je alfa a omega toho, aby i tahle změna se vlastně začala přijímat daleko klidněji, daleko víc jak výzvu a příležitost, než vlastně jakoby obavy. A tam si myslím, že se to potom strašně snadno schová za tu jednu hodinu nebo i více hodiny, kdo nám to zaplatí, místo toho, abychom se zabývali tímto. A tam si myslím, že bychom to i my mohli vzít jako příležitost ještě třeba jít touto cestou třeba v dalším vzdělávání, více zaměřit na nástroje a instrumenty pedagogické intervence, případně udělat i nějaký manuál, aspoň v nějakých základních bodech, kde by těm učitelům to bylo nápomocno, čeho si všímat, co k tomu mohou využívat. A to si myslím, že by mohla být i vlastně jakoby příležitost pro ty další instituce okolo, jak jim být v tomto nápomocný. Já bych asi potvrdil vaše slova, že ty obavy existují a řekl bych, že pro každého pedagoga, pro každého ředitele jsou naprosto přirozené. Pedagog, který nepochybuje vůbec a je si jistý, že tu svoji práci dělá nejlépe na světě, tak je odsouzen k tomu, že dlouho zdravým pedagogem nebude. Takže já potvrzuji, že ty obavy existují. A možná z mého pohledu je velmi důležité tyhle obavy sdílet a sdílet je nikoliv jako problém, ale jako výzvu, to, co jste vlastně řekla. Že je důležité, aby každý ředitel, každý pedagog vlastně komunikoval se svými kolegy o tom, jaká dobrá praxe v jeho práci existuje a jaké obavy existují. A tím myslím, že se podaří celou tu změnu zvládnout a uchopit zase, jak jste řekla, jako skvělou výzvu. Když jsem vyčerpala svou zásobu otázek, věřím, že nyní mají ředitelé a učitelé ve změnách poskytování intervencí jasněji. Za to děkuji mým dnešním hostům. Paní Pavle Kubíčkové. Děkuji za pozvání a nashledanou. Panu Janu Jiterskému. Vážím si pozvání a nashledanou. A panu Jaroslavu Faltýnovi. Také děkuji. Nashledanou. Více informací nejen o pedagogických intervencích naleznete na našem Facebooku. Mějte se hezky a u dalších podcastů na viděnou. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.